Milí vážený publikum a obecenstvo, přivítejte prosím Tomáše a tak dál, hurá, hurá a je tu. Hurá, pane, hurá, heliky bajky na holý pupiky, to vám povím, pane, vy jste teda pěkně vypečený medvěd, ty vaše hry jsou jedna vypečenější než druhá, tak a už s váma nehraju a vy jste podvodník. Hergot Hurvajs, už jsem řekl, teď mě nevyrušuj. Když mě necháš teď hodinu v klidu a na pokoji, tak ti pak hodinu pomůžu s domácím úkolem, že ano? To si rozumí samo sebou. Zatím třeba můžeš hodinu nosit uhlí a vyvenčit žerika. They won't see me fall, they won't see me fall, I don't care at all, I'm a young rock star, living in the dark, living in the dark. Fín, rozhodně jsem nebyl na Epsteinově ostrově. Prosím, věřte mi, že tohle není udělaný v postprodukci. Stačí se jenom nadechovat a do toho zároveň vyslovovat. A put it on movie! See ya! Hamza, I'm a dolphin! Hamza, To víš. What is the onion ring? I wanted fries. Get in the chopper. Papa, drop the fuck you're talking I need right now. OK, pičo, máš follow, víš co, jakoby základ je mít v píči, víš co, ale jedna z mála věcí, kterou nemám v píči, jsou energetiáky za 10 korun, víš co. Můžem zajebat ten sraz přímo v actionu, anebo u nějaký random po píči večerky, víš co. Život je megata v píčo a proto je základ mít v píči, víš co. Jsem se jenom přepsal v desetinný čárce. To jsou úplně stejný ryby, jak máme doma. Rád bych s tebou dal i videohovor, ale když se budeš stydět, tak stačí i... Rád bych s tebou dal i videohovor, ale když se budeš stydět, tak stačí normální hovor. Já jsem se chtěl jenom jakoby ujistit, že budeš v bezpečí. Nerad na to vzpomínám, ale byl jsem sám. Cizí krajina, neměl žádný plán. Nebylo ten tak, but I'm falling down. Čau, pičo. Auto jsem prodal, prodloužil jsem lítačku. Řídit stejně nemůžu, když jsem pořád na sračku. Vylezu z hajzlu, neujdu 5 metrů. Doufám, že seš real fan a že jsi skoupil mixtape. Mám na účtě 4 mega, nedá se to poslouchat. Se zábil, to je dobré, to budem používat. Ale prokázal si autenticitu a za to tě uznávám. Však nechci nebe, bráško, ale muchu se zábil. Čo si myslíš, že jsi bohatší jako já? Však porovnáme majetky, ukáž hodziny, ty kokot. Ale však nechci nebe, bráško. Ale muchu se zábil, ty kokot. Dumi Aladžia konvertovala k islámu. Na obalu nový desky má hijab. Všechny tracky v jejím albu jsou kulturou Blízkého východu nějak inspirovaný. Lidi mi furt píšou, že neumím mluvit, ale už ani nevymýšlej žádný kreativní urážky a prostě mě jenom nadávají. Poslouchej ty nulo, zas mi volal nějaký žebrák, že je opět v mínusu. Balenciaga fit za 80 000 korun, ty žebráku, to je víc než vyděláš za rok. Já nejsem žádný vypráskaný snitch. Taky bych ti mohl do očí říct, jak strašně jsi malý, bezvýznamný a malý. Ty hnusná zrůdo. Kejvedy, Grrba, slow your tone, 'cause you could get hit. Grrba. Právě jakoby ten přízvuk, co jakoby Kozub se snaží dělat na Pražáky, tak to je právě jakoby spíš Plzeňák, víš co. Takže jakoby bych vzkázal asi Kozubovi, aby jakoby si víc nastudoval ty přízvuky, protože tohle takhle nemluví úplně Pražáci, víš co. To je spíš ta Plzeň prostě a okolí. Čáté diktáři, jenom jsem šel do centra a ty lidi otáčeli se hned, všichni čuměli na mě. Kluci a holky, všichni prostě na mě čuměli celkově. Já bych měl normálně dělat jako marketing na ty boty, prostě to všichni by kupovali. Ty holky úplně tečely ze mě. Regulated? Why is social media regulated? I did not kill that's insane. Pixelated kisses got me going insane. Replicate this moment from the million miles away. Ravioli, was in a bucket only. Říkáš, že kradeš kundy, prosím tě, jenom sobě lžeš? Už to chápu, za sexy se v roce 2005. Hej, začíná teď Blake. Hej, že dobrý, hej,
Hej, stará se o mě, se nemusím bejt. Pořád se mě ptají na cookies, ale mě zajímají krekry. Nikdo nikdy nenabízí krekry, tak dejte aspoň odběr. Schizo, please, mám v plánu tě vykrádat, poraď mi, co mám dělat pro to, abych taky napsal song jak ty. Tady jsme s mojím chábrem, Dick na zahradě. Chábr dělá maso ve stylu. Dívejte se. To je pochutnáníčko, no, styl. Lejni konino, otoč se ke zdi a švískej. Já jsem Patrik, ale z toho originálního znění, ne z českého dubbingu. Try me up. Nuj. Se. Nuj. Jo! To by bylo pro dnešek asi tak všechno, díky moc za dokoukání videa. Vždycky jsem si chtěl zkusit nějakou vedlejší dubbingovou roli v animáku, který by třeba běžel v kinech, ale bohužel nikdy se mi tahle příležitost nenaskytla. Tak jsem si řekl, že třeba můžu zvýšit své šance tím, že vydám tohleto video. Tohle je úplně běžný content v zahraničí, viděl jsem to u spousty zahraničních youtuberů, jak napodobují různý hlasy, ale v Česku nevybavuju si, že bych viděl takovýhle video, tak jsem si řekl, let's go. A pokud někdo, kdo kouká na tohle video, rád experimentuje se svým hlasem a taky ho zajímá dubbing, tak vás vyzývám, abyste natočili tohleto video, samozřejmě s hlasama, který jsou blízký vám. Každý na to v průběhu života tak nějak musí přijít sám, který hlasy dokáže napodobit. Některý hlasy v tomhle videu jsou slabší, některý jsou silnější, jsem si toho vědom. Pokud mě chcete podpořit koupí merče, navštivte odkaz v popisku. Díky moc, mějte se pěkně a zatím čus.